Zdravím všechny fanoušky našeho vašeho YouTube kanálu Film Arena Fans a v dnešním díle se podíváme na Digibook Gladiátora. Jedná se o dvoudiskovou edici, takže se podíváme na to, co tam je. Když to vezmu, tak ten obal zabalený v klasické folii, myslím, že tady byl jeden, myslím, že tady byla jedna nebo dokonce už tři. Oni nám to pak začali líbalit, aby to bylo právě sníženo riziko toho poškození. Takže tohle je Gladiátor v klasické folii, já to ukážu, tady to máme rozbalený, už jsme to recenzovali, ten Gladiátor, tady Gladiátor. Už je to strašně limitovaný, Film Arena má poslední dva kusy, takže jak se to doprodá, tak už to sehnat nepůjde. Je to stejně jako King Kong, který už je prostě vyprodaný. Bylo to na našem trhu opravdu hodně limitovaný. Tady na tom zadním přebalu klasicky vidíte, co je na disku 1, co je na disku 2, jsou tam na dvojce jsou bonusy. Je tam toho docela hodně, proto to má svůj zvláštní disk. A disk 1 obsahuje kinoverzi a rozšířenou verzi, která je delší asi o 15 minut. Na to se pak podíváme s Jardou u rozboru disku. Takže zase, když vytáhnu tady ten papírový přebal, určitě bych to prostě nevytahoval, když to máte vedle sebe, pak na police, vyskládaný ty knížky, máte těch digibooků víc, tak to vypadá dobře. Já to tak mám taky. Je to prostě laděný i barevně do toho, takže to krásně vždycky přechází. Takže ten papírový přebal dám pryč a hlavní hrdina Russell Crowe ještě než teda přibral tolik kilo, což je takový problém, který máme s Jardou, taky na to trochu trpíme. Byli jsme mladí, krásní, pak přišli první úspěchy pracovní a přibrali jsme a nějak se toho nemůžeme zbavit, takže to otevřu a tady vidíte tu dvoudiskovou, ty dva disky uchycený, takže jde to tady prostě i po stranách, je to dobře udělaný, ten první disk asi vytáhnete tím, že to zmáčknete a odděláte to. A teďka odděláme tady tenhle ten, takže to posunu a tady ty disky vypadají takhle, když to je. Jo, už nám přišly dotazy, proč to dáváme na to, co jsme sběratelé a tak, ale toto je tapeta, která je taková lesklá, to riziko poškrábání je docela malý, když samozřejmě budeme se snažit sehnat nějakou krásnou podložku pod to, aby to bylo ještě lepší, aby už tam byla tisíciprocentní jistota, že se to nepoškrábe. Takže tady máte na tom prvním pohled vlastně na tu arénu, kde se odehrávají ty gladiátorské souboje a teď asi prolistujeme tu knížku. Takže tady prostě poster, jak to vypadá, tuším, že to teoreticky. Pokud se nemýlím, tak ta fotka to byla minulý verze Gladiátor, nebo ne? Takovýhle, ne, no, myslím si, že ten, no, já mám, myslím, tady tohleto, já nemám ten digibook, já to mám, myslím, v tom klasickém plastu, tak to bylo tohle a zdá se mi, že ten steelbook, že máš pravdu, že to taky tak bylo. Takže tady režisér Ridley Scott, který točí jednu pecku za druhou, i Prometheus, na to se určitě podíváme v jednom z dalších dílů, teďka to vyjde, takže uděláme průvodce edicema Prometheus, úplně stejně, jako jsme to dělali u Mužů v černém. Tady zase produkce, fotky z natáčení, informace, celá ta knížka je opět v angličtině, na to už jsme si zvykli, ale tady ta knížka se mi líbí. Teďka, když se na to takhle dívám, já si přiznám, jsem ten digibook ještě neviděl, tohle to má Jarda na recenzi a líbí se mi jako obsahově nebo ty fotky, nebo jak je to prostě lazený do té staré doby, tak na mě to působí tak, že se mi to zatím líbí nejvíc ze všech digibooků, co doma mám. Já mám asi 5 nebo 6 už. Mám skoro všechny, až na tohle, já tu mám jí. Takže spoustu. Měl bych, no, než to, no, protože pak to bude vyprodaný a bude mě to štvát, no. Možná bude už po natáčení nový rekus, no to uvidíme. Tady je Koloseum, prostě nádherný záběry. Jako opravdu tohleto, tenhle ten digibook, tou stylizací se mi fakt líbí nejvíc. Hlavní hrdinové oba dva. Hlavní hrdina a hrdinka. To je hlavní záporák, to je pěkná svině. Ale film jste určitě viděli, takže už víte, o čem to je. Tady zase opět krásná fotka, prostě z bojiště, krvavý meč. Hra mečů a gladiátorská maska. Za tohle masku, tohle by byla limitovaná edice, tady ta maska k tomu, tak já bych si chrochtal, já bych v tom pak lítal po večerech, já bych si teda k tomu vzal ten jediovský meč, co mám doma, ale a opět to uzavíráme fotkou Kolosea. Takže půjdeme po ukázce dabingu se s Jardou podíváme, co obsahují tady tyhle ty dva disky, jako vždycky. Tenhle mladík tvrdí, že jsi znovu zrozený Hektor, nebo Herkules? Proč skrýváš tvář a neřekneš nám své jméno? Máš snad jméno, ne? Jmenuji se Gladiátor. Ty se ke mně otáčíš zády? Otroku! Cej mi tu přilbu a řekni mi svoje jméno.
jsem Maximus Decimus Meridius. Velitel severní armády. Generál legie Felix. Věrný služebník pravého císaře Marka Aurelia. Zavraždili jste mi syna. A zavraždili jste moji ženu. Ale já se pomstím. Tak právě jste viděli, já za mě můžu říct si velmi krásné pohledné menu Gladiátora s nádherným hudebním podkresem, nebo já bych to řekl, co ty na to, Vašku? Tak jako mě se to taky líbí a ta hudba je prostě fantastická, jako krásný menu, zase klasika, univerzál, ale i když je to takový decentní, je tam prostě záběr na to Koloseum, nahoře se objevují hlavní hrdinové, tak vypadá to jako fakt hezky a ta hudba prostě ta dělá hodně velký divy. Mně se to strašně líbí, já jsem to nedávno teda jsem to odkoukal, tu prodlouženou verzi, tak jsem si zase na to vzpomněl, že to jakoby ne, jako, chtěl jsem říct nedoceněný film, tak to je nesmysl, ten film je doceněný, ale že to je prostě jakoby fakt pecka, fakt jsem to viděl a fakt bomba. Tak se momentálně podíváme teda, co tady na disku se skrývá, takže opět top menu a play přeskočíme, viď? Já bych to jako jenom řekl prostě, tak jak vypadá dobře Digibook, tak dobře vypadá menu, i když je to prostě klasický univerz. Přesně tak. Tak, výběr scén, předpokládám, že to tady je úplně stejný, tam se prostě nic nemění, vidíte, že Gladiator má na výběr dokonce 28 scén, přeci ten film je docela dlouhej. No tak v té prodloužený 170 minutek, 150, klasická verzička, takže to je prostě standard tohle. Takže tady přeskočíme dál, jestli se mi to povede, tak. Máme tady setup, se na to podíváme. Tak tady prostě angličtina, čeština, je to prostě, tady tyhle ty zvuky si myslím, že by taky měly být všechny jakoby v DTSku, ale je to tak, no, český v DTS. 5.1, ano, klasika, standard, anglický DTS, HD Master Audio a všechny ty jazyky prostě jsou v DTSku. Jo, bylo to jen takové naše chvilkové zaváhání, protože než se nám načetla stránka, aby jsme si to ověřili, tak jsme zjistili, že to nemáme úplně nachystaný. Mysleli jsme si, že to takhle je, ale potřebovali jsme si to ověřit, aby jsme vás nějak nemystifikovali. No, aby vám pak nechodili nějaký e-maily, že prostě to neděláme pořádně a tak, ale univerzál. Tak, co se týká bonusů, tak jelikož Gladiátor je dvoudiskový, tak tady je akorát komentář režiséra a pak tady jsou některé vymazané scény. Některé bonusy tady poměrně dost, ale přesuneme se potom, ještě se podíváme na druhý disk a tam těch bonusů je poměrně mraky. Bohužel zase bez české podpory, ale to už jsme z Univerzálu zvykli. Zvykli, ale mění se to, Sněhurka a lovec. No tak já to nechci furt prozrazovat, nebo ono to bude před, po té jedno. No, nevím, kdy zveřejníme tenhle díl, ale... Tady U-Control, Blu-ray, BD Live, to nemusíme nějak řešit. A tady ještě přepnutí, no, jsem vám to asi neukázal, chtěl jsem vám to ukázat, ale nevěděl jsem, jak to tam dá dohromady. Můžete tady si přepínat mezi klasickou verzí, co jste viděli v kině, a prodlouženou verzí. Ale to máte na výběr i na začátku, než vlastně na vás vyjede to menu, můžete si zvolit. Já jsem se osobně díval teď sám na prodlouženou verzi a líbá se mi. Tak já myslím, že Blučko si lidi kupují, protože je zajímá ta prodloužená verze, no takže tak, jako já bych si prostě tu kino verzi na Blučku nikdy nepustil. No tak, ale tak. Po 15 minutek díl to oželím a prostě určitě to stojí za to. No. Jediné, co bych tady u toho Gladiátora podotknul, byly tady takové jakoby problémy s tím, že údajně vlastně u nás verze trpěly vlastně nedostatkem, že ten obraz nebyl tak kvalitní jako u zahraničních. Já nevím, jestli to už je těma mýma dioptriema nebo není, ale já kdybych pominul nějaký 2-3 scény, kdy tam byl vidět takový ten, jak bych řekl, ten filmový vlas nebo něco takového, tak mi se to líbilo, ty detaily, záběry, všechno. Mně to nepřipadalo špatný ten obraz. No já mám teda, já teda nevím úplně přesně, ale myslím si, že to je to samý. Já tam v té plastový a mám teda tu jednodiskovku, ale ten obraz by měl být stejný.
A myslím si, že to vyšlo jenom v Americe, že se to ani nedostalo do Evropy, jakoby ten remaster, protože tam jako hodně na to štěkali v Americe. Ale taky mi to prostě, já jsem na to koukal, říkám si, ale jako to blučko vypadá dobře, jo. Jako, jak prostě nemá člověk fakt to srovnání, jo. Tam u těch ohřezů prostě Taken a tak, tak tam jsme to srovnání měli, nebo Warrior, jo. Tam jsme prostě měli ten, tu dobrou verzi a pak tu špatnou a tam to prostě bylo vidět. Ale takhle, když to nemůžeme jakoby srovnat, nebo ty screenshoty vám prostě neřeknou úplně tolik, jako to samotný video, tak jako takhle, není to prostě podle mě takový průser. Já si myslím, že osobně ne. A myslím si, že to potom určitě uvidíte na našem webu, kam to budu vkládat tu recenzi, ale tak to si řekneme ještě u druhého disku, podíváme se na ten bonus jeden tak jako projde, nebo abyste věděli, že to skutečně má dva disky. Tak. A já se pokusím se nad někoho, kdo to má z Ameriky, aby jsme to mohli prostě srovnat. Ale tak teďka si pustíme ukázku dubbingu. Ne, ta už byla. Dubbing už byl. Přebíjáš mě, no tak vlastně, no. No, už se vracím. Tak spíš, no. Tak to podíváme se na bonusový disk. Tak právě jsme vložili do mechaniky bonusový disk Gladiátora, tak se na to Vašku podíváme. Jak jsme vložili? Já jsem ho tam dával. Aha, tak to jo, tak to se umím, takže Vaše nám vložil do mechaniky disk. Jo. Tak, a takže se vidí, kdo tady pořádně maká, tyjo, kdo tady jenom fláká. No samozřejmě, já tady jenom mluvím, natáčím, držím mikrofon, běhám tady patra nahoru dolů a to je jedno. To nebudeme řešit a vozím tady z 50 km z dálního bydliště, tady plný tašky věcí, no to je fuk. Tak, když se podívám do setupu, bohužel disk neobsahuje český titulky, dívali jsme se, nebo už jsme si to zmiňovali na tom prvním, je to univerzál, ale změní se to a doufám, že nastálo, změna už je tady. Tak, a když teď rozkrytujeme extras, Vaškem jsme se tady předtím na to dívali, je to doopravdy škoda, že ta česká podpora na disku není, protože je to tam hodně a Vašek tady skoro uronil kvůli tomu slzu, viď? No mě to jako fakt prostě mrzí, je to pro mě zklamání, já ten film mám hodně rád, a jako já se to prostě pustím i v angličtině, ale abych se na to nemusel tolik soustředit, tak bych ty titulky uvítal, prostě tohle to si to fakt zasloužilo. Když už nic prostě, tak tohle to, tenhle ten film si to zasloužil. Přesně tak. Tak, když tady projdeme, tak tady máme první, je tady vize Topic Portal, na to se podíváme až na závěr, to je vlastně takový, jakoby, jak bych řekl, takový menu v menu, uvidíte sami. Tak, popojedeme dál, tady pod touto položkou Strange a tak dále se skrývají různý dokumenty o zbraních, jak se vytvářely vizuální efekty a tak dále. Já myslím, že tady jedno po druhém nebudu zmiňovat nebo ukazovat, protože bylo by to skutečně nadlouho. Když popojedeme dál, tak tady Image and Design, předpokládám Vašku, Image and Design, tak to budou nějaký obrázky, vidím tady nějakou galerii. Tak já nevím, proč mi pořád dáváš ten mikrofon, já jsem na to recenzi nedělal, já ten disk vidím poprvé v životě, takže to je vlastně tvoje práce, takže ne, tak dobře, ten tak bonusový já se disk si musíš odmoderovat sám. Já se tě jenom ptám, jestli jako podle toho, myslím, co čtu, no. A když se nad tím zamyslím, s mým IQ 52, jo, což je IQ možná tak automatický pračky, jsou teda docela chytrý, jo, ale jako vypnutý automatický pračky je moje IQ, jo, takže jako i ono, vypadá to tak, Gardíku. Jo, skutečně je tomu tak, jsou tam různý fotogalerie, jsou tam storyboardy a tak dále. Já myslím, tady můžete se každá ještě položka, kromě té poslední, ještě rozkliknout a z produkce Production Design galerie, první galerie, druhá galerie a můžete to rozklikávat až do Aluja. Tak, popojedeme ještě o položku níže, takže tady máme ještě další, vlastně k tomu prvnímu disku, další vymazané scény a vynechané a tak dále. Jsou tady například alternativní úvod, ty titulky, to bych docela doporučil. Je to taková trošku změna oproti tomu filmu. Tak, předposlední věc tady máme archiv a tam se neskrývá nic jiného, než takový ty věci, jakoby ukázky, trailery, televizní spoty, soundtrack Hanse Zimmera, vytváření a prostě tyhle si teď nevím, abych to správně pojmenoval, spoty, trailery, to je vlastně co, takový ten marketing, že jo? Dá se to tak říct. No a teď přeskočíme úplně na poslední věc a to je ten výše zmíněný už Topic Portal. Ono to chviličku trvá, nějakou tu vteřinku, doufám, že tam zase nejsme moc vidět v té televizi. Tak jako abych jenom řekl, že Jarda tady na mě několikrát házel psí oči s tím mikrofonem, abych teda něco říkal, protože se v tom necítil úplně svůj, ale já myslím, že to zvládl nádherně a prostě povalí dál, teďka jak se to načte,
Už jsem to načetl, ale teď tady trošku je zásek, tady se totiž asi musí dát view all. Tak a tady my jsme se, nebo já jsem se teda na to díval a připadá mi, že tady jako je všechno, tady jsou alternativní titulky, tady něco o storyboardech, něco o zbraních, mě to připadá takový, já bych tomu řekl, vize Topic Portal, takový myšmaš. Co ty? Zatím ještě ten mikrofon jednou předám na zkoušku. Taky to na mě tak působí, ještě než jsme spustili kameru, tak jsme se o tom tady prostě bavili, něco jsme si projížděli, tady jsou úvodní sekvence a přijde mi to takový prostě vize celého toho filmu, takže to prostě dali tady pohromadě, tady vidíte CGI, i ty příběhy, produkce, takže dokonce se tím dá, má to dokonce ještě, no tam dole je stránkování, jo, takže aby ty bonusy byly takový přehledný, tak to tady hodili do krásného prostě takového starého rámečku, který ladí do toho Říma. A je tam toho 11 stránek, prosím, pěkně. Ale Jarda říkal, že nám to všechno přečte, abyste to... Určitě, všechno to přečtu, všechno nám to vypíšu, to já se strašně těším, až se na to budu dívat, pak na tom webu film.arena.cz na výpis tady těch bonusů, tak jako... To bych psal asi tak půl dne, no, jako bez legrace, no. Já mám taky... Ideal bych to asi dělal, protože tam pak musí být kvalita bonusů, dílka bonusů. Já mám takový dojem, že to tu recenzi zruším a že si Gladiátora jenom tak jako pořídím někde. To jo, no. Jako, je takhle, jako abych to klidně i udělal, jako, nebo dělal bych to s větší radostí, kdyby to všechno mělo český titulky a mohl bych se na to během toho dívat, ale takhle ani omylem. Jardíku. Ty lidi to nebudou chtít číst, já jim to muset nějak zkrátit. Já udělám nějakou zkrácenou verzi. Ale mě zajímá pak celková stopáž toho bonusu, víš, jako já bych rád věděl, o kolik mě Universal připravil prostě zážitku, když tam nedal ty český titulky, protože celý to asi nedám, dám si jenom to, co mi bude zajímat nejvíc. Samozřejmě budu čerpat z tvojí recenze, takže no, tak abys mi vlastně vybral na to, co budu na co se chci podívat, nebo co mě zajímalo, tak jsem měl rád přečtu tvoji recenzi. Tak pro tebe bude dostupná, tak na jaře 2013 bych to viděl. Jo, tak ono. No, to bych, jenže ty počáš s tím, že 23.12. kdy má být ten konec světa? 21.12. On prostě počal s tím, že všichni chcípnem 21.12., že se na to prostě vás prostě vysere, jo. To je celý jeho přístup tady k tomuhle, jo. Takže už jsme si to projeli všechno, jo. Už je to všechno projetý, já myslím, že jsme ukázali všechno. Je to nabitý, bohužel ty titulky tam nejsou. Já bych tomu i udělil cenu, ale prostě ty titulky... Jako... Absence titulek, samozřejmě někdo může namítat i ten obraz, který není v Evropě nebo nebyl původně celosvětově. Ten obraz mi nevadil toho filmu, ale prostě alespoň za ty titulky, protože Digibook je krásně provedený, obsahuje to dva disky, takže tam já bych vůbec s tím problém neměl. Co ty, Vašku? No jako já bych tomu klidně taky dal cenu, ale když vím prostě, že obraz je někde lepší, že tohle to prostě není ten nejlepší, tak se cítím lehce zklamaný, když nemůžu to prostě srovnat a mě tady tohleto vyhovuje. Ale už ten fakt, že prostě víme, že je něco lepšího, tak proto cenu nedáme. A nedáme tu cenu ani kvůli tomu, že to nemá prostě ty český titulky. I kdyby to mělo dobrý obraz, tak kvůli ty náloži bonusový, kdyby tam byly prostě... tak ta absence těch titulků prostě nám vadí natolik, že bychom to tam prostě stejně nedali. Ale jinak, jako pokud vás zajímá jenom samotný film a nejste nějací, já nevím, extra hnidopichové nebo prostě nejste úplně frajeři do toho obrazu. Nám to prostě přišlo jako relativně v pohodě. Bylo tam pár scén, kde to možná bylo lehce mázlý, nebo dalo by se to možná vylepšit. Ale to bylo čistě, hlavně kvůli tomu, že jsme prostě věděli, že je i něco lepšího. Prostě fakt ono se to blbě srovnává, když prostě nemáte to srovnání, tak nevíte. Ale pokud vám jde čistě o ten film a to balení prostě vypadá fakt luxusně, tak neváhejte, klidně do toho jděte. Jarda to má a jak jsem to tady viděl, tak já do toho jdu taky, prostě vyměním tu plastovou krabičku, protože tohle se mi fakt hodně líbí. Tak já myslím, že to Vašek shrnul, že už tomu nic více nebudu dávat. Každopádně někdy v budoucnosti uvidíte na našem webu film.arena.cz recenzi tohoto disku a náměty a připomínky můžete posílat na vámi už známou i mě známou e-mail adresu porad@film.arena.cz. Takže mějte se hezky a naslyšenou u nějakého dalšího dílu. Mějte se.